Tak, ahojte děti, já jsem strašně moc rád, že když se tak na vás podívám, že se někteří na mě usmíváte. Je to hrozně příjemné. Dělejte to tak dál, jo? Usmívejte se na nás starší, my totiž máme někdy plnou hlavu nějakých starostí. A my potřebujeme, aby vy, co možná těch starostí nemáte tolik, jste se na nás usmáli a my jsme si zase řekli, ten svět je o něco veselejší. Takže, děti, musím vám povyprávět příběh, který jsem já sám zažil a rozhodně v něm nemám úplně pozitivní, dobrou roli. Byli jste někdo z vás už v našem hlavním městě v Praze? Kdo jste byli v Praze? Tak. A teď já vám dám takovou hádanku. Bude to bez odměny, to vám říkám na začátek, tak nevím, jestli neklesla vaše motivace, ale je jedna věc, kterou má v celé republice Praha jako jediná. Co si myslíte, že to je? Tak, já teď tady budu tak jako snažím se s tím mikrofonem dojít k vám. Tak, co to je? Karlův most. Karlův most. Přesně tak, ale mosty máme všude jinde také, ale akorát nejsou Karlovy mosty, tak ještě zkusíme něco jiného. Metro. No tak, metro, přesně tak, děcka. Metro totiž, po něm totiž touží všechny velké města, ale má jenom Praha. A kdo jste už jeli metrem? Kdo jste byli v Praze a jeli jste metrem? To je totiž takový strašně zajímavý zážitek v tom metru, že? Sejdete dolů někam pod povrch, že? Sednete do takového vlaku, je to tak? Kontrolujte mě, jestli to tak je. Sednete do toho vlaku, tam nastoupí ti lidi, podle toho, v kterou hodinu jedete, tak si sednete nebo si nesednete a teď to jede a najednou vás to vyplivne úplně někde na druhé straně města. Víte, co jsem si představoval? Protože víte to vůbec, že to metro jede taky pod řekou Vltavou, co protéká Prahou? Víte to? Že vede i pod Vltavou? To je síla, že? Já jsem si vždycky jako malý kluk bál, že jak pojedeme pod tou Vltavou, že mě bude kapat na hlavu ta voda. Ale nikdy se to nestalo. Tak jsem si říkal, ty, ale my jsme fakt borci ti lidi, co dokážeme vymyslet, že ani voda nekape z řeky nad nás, když pod ní podjíždíme, že? A já jsem byl nedávno v Praze a zažil jsem takový zajímavý zážitek. Když sednete do toho metra, tak co já strašně rád dělám, že se tak jako dívám po těch lidech. Jo, a tak hodně lidí v mobilu určitě čte, jo, oni čtou hodně v mobilu, jo, píšou možná někomu nějakou hezkou SMSku. A zase další lidi si čtou v knížce, někdo se dívá z okna, ale tam nic nevidí, protože to je tma, že? A někdo si povídá s druhým člověkem, těch je trošku méně. A já jsem se posadil na sedadlo a proti mně seděl takový chlapík. Děti, kdybych já ho potkal někde v zatmi na ulici, tak položím peněženku, kreditku s pinem a odcházím pryč. Byl takového zezření, jako na první pohled, nebudil moc takový pozitivní dojem. Byl takový jakoby ve tváři, takový jako vychrtlý a měl potrhané kalhoty všelijak a triko a i trošku špinavé to měl a na triku měl nějakou lebku nebo něco takového. No, vypadal to takový chlapík, že kdybych ho opravdu potkal nějaké úzké uličce, položím všechno, nechám mu to tam, popřeju mu pěkný večer a odcházím. A tak jsem se tak na něho díval a tak mě taková negativní myšlenka v hlavě proběhla, musím se přiznat, že asi bych si vedle něho úplně nesedl. Je pravdou, že nikdy nevíme, koho máme vedle sebe i v tom metru, jestli je to člověk v pohodě, nebo není, jestli je smutný, nebo veselý. Musím říct a čestně říct, že mě proběhla taková špatná myšlenka v té hlavě. A teď nastoupil do té metra stará paní. O berličce. Děcka, a teď se stala jedna věc. Dřív než do mé hlavy došla nějaká myšlenka, abych pro tu paní něco udělal, v té chvíli se ten chlapík v tom potrhaném tričku s tou lebkou, nějaký tetování a jí měl a roztrhaný takový toho, zvedl a říká, paní, pojďte si sednout. Dřív než já jsem vůbec na to dokázal pomyslet, tak ten chlapík to takhle udělal. A víte, pro mě to byla taková najednou v té chvíli taková, že mě ten pán Bůh jako něčemu naučil. A říkal si, vidíš? Ty viděl z člověka, který je otrhaný, špinavý, možná se tím vůbec nelíbil, ale uvnitř má něco dobrého. Pustil staršího člověka sednout.
Dokonce ho to napadlo dřív než tebe, kterýž tam byl krásným tričku, krásných kraťasích, vypadal si jako velice solidně. A tak jsem si na tom zase uvědomil pro sebe jednu věc, kterou už jako vím, ale vždycky to potřebuji si to uvědomit, že někdy to, co se nám zdá navenek, ještě neznamená, co je skutečně uvnitř. Můžeme být pěkně oblečení, ale uvnitř ta nemusí být úplně pěkné a můžeme být nepěkně oblečení a uvnitř to může být dobré. My vlastně nikdy nevíme, jaký ten člověk uvnitř je. A tak bych vám přál, nám všem, a vsaďte se, že ti dospěláci za mnou poslouchají úplně s nastřeženýma ušima, tak a jím, jo, nám všem, abychom se vždycky dívali a teprve čekali, jaký to je člověk. A ne třeba, že má takové nějaké divné oblečení, tak si řekli, a s tím nebudu kamarádi, to on je taky nějaký divný. Ale trošku si počkali, až se projeví, jaký je, protože nás to oblečení nebo to, co vidíme navenek, může trošku mýlit. Tak vám přeju, aby nás Pán Bůh v tom vedl, nám všem, i my dospěláci s tím máme někdy problém, a aby se vám i v tomto dařilo ve vašich kamarádstvích, ve škole, ve školkách, prostě tam, kde jste.